Mezi Letohradem a Žamberkem leží obec Lukavice. Díváme se na ní z věže kostela svatého Filipa a Jakuba, který byl postaven v letech 1344 až 1350. Ovšem současná podoba je výsledkem řady přestaveb. Ta poslední, úprava věže, je z roku 1978. Obec nese jméno podle potoka, který jí protéká. Znamená potok tekoucí Lukami. Vznikla ve 14. století. Od roku 1999 pak může obec užívat znak a prapor. Také jste zvědaví, jak Lukavice vypadá? Na dolním konci obce nepřehlédněte Muchovu lípu, kterou stvárnil Alfons Mucha na obraze nazvaném Přísaha o mladiny pod Slovanskou lípou. Mezi významné rodáky patří vynikající řezbář Jan Dušek, projektant Pastvinské přehrady inženýr Josef Hubálek a František Lehký, pilot vyznamenaný in memoriam francouzským řádem rytíř čestné legie. Obec je nástupním místem pro zájemce o turistiku, cykloturistiku i lyžování. V informačním centru najde návštěvník potřebné informace a aktualizovaný přehled zajímavostí z Orlicka. Má i své sportovní vybavení pro zájemce o pohybové aktivity. Já se těším, až se budem koukat. Nad obcí se zvedá vrch Karlovice, kde podle pověsti pobýval Karel IV. Při dobývání hradu Žampach. Chytáte rádi ryby? Pak pospěšte k rybníku Mostiska, kde se konají rybářské závody. Nebo můžete na poslední leč, turnaj ve stolním tenise, pouť. Tančíte? Potom se vám bude určitě líbit 50členný taneční soubor Beseda, který svým vystoupením doplňuje různé akce v obci. Nenadarmo obdržela obec za bohatý společenský život ocenění v soutěži Vesnice roku. Co vás sem přitahuje víc? Možnost vidět Muchovu lípu, projít se v místech, kudy chodil Karel IV., chytit si rybu? Nebo něco jiného? Pak nezbývá, než se vrátit.